Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Milí lvi, já vás srdečně vítám u vašeho měsíčního siderického čtení. Mám tady už rozložené karty, tak si tady vytáhnu tři a uvidíme, o čem to pro vás bude. A jednu kartu ze symbolonu. Ale zajímavé. Já začnu tou kartou ze symbolonu, která představuje aspekt, se kterým budete hodně bojovat, který se vlastně pro vás otevře v tom červnu. Je to karta inkvizice. Můžete si ji prohlédnout. Jejíž tématem je výslech, netolerance, pokrytectví, politické pokrytectví, potírání odlišných názorů, jistota pocitu, být v právu a hledání viníka. No a ten problém, který představuje tato karta, mluví cirka v tomto duchu. Změnil ses v pokrytce, který se snaží dokázat svoji nevinu netolerantností, odmítavým postojem, pohrdavým a neuctivým chováním k lidem jiného mínění, názoru, příslušnosti či vyznání víry.
Podle tebe by se měli vzdát svého přesvědčení a následovat to tvoje. Cítíš se natolik v právu, že jsi stal tvrdohlavým a nepoučitelným. Upnul ses na temnou stránku těch druhých a jako začarovaný vrháš pohledy na jejich nedokonalost. Zapomínáš však přitom, že to, na co svým napřeženým ukazovákem ukazuješ, je ve skutečnosti tvůj vlastní stín. No, moc dobře se to asi neposlouchá, vidíte, ale z nějakého důvodu to tady máme a to, co mě přišlo hodně zajímavé, je ta barevnost těch karet. Ten Dofazahiel a Gehaniel, jak se nám tady krásně sešly. No, Dofazahiel říká, když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. A to může být pomůcka k tomu, jak přestat ukazovat na ty druhé. Teprve když přijmete, co se děje, pak jednejte a pracujte s tím. Gehaniel je o uvědomění si pouta s ostatními a že nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. A chce to odvahu. No a zároveň ten Gehaniel říká, že vám těžko může stanovit někdo nějakou léčbu v uvozovkách. Někdo vám těžko může dát nějakou radu, protože i kdyby vám ji řekl, tak prostě to nebudete chtít akceptovat. Miluj sám sebe, miluj víc i své stíny. To je docela přesné, nemyslíte? To je přesně to, co říká tato karta. Že ukazujete na svůj vlastní stín. A vy je potřebujete víc milovat. Jsi schovaný za tím, co si myslíš, může být to samé, jako že jste se změnili v pokrytce, což říká tato karta. Kde se snažíte dokázat svoji nevinu. Budete vytahovat staré věci na povrch. Jo, někdo vám ublížil třeba před mnoha lety a vy to zase vytáhnete ven na světlo a zase budete ukazovat, kde ten druhý pochybil. Ale přitom my víme, že jste se upnuli jenom na tu nedokonalou stránku těch druhých. Ale to je vlastně to, co vám brání v tom nějakým způsobem postoupit kupředu. Velmi těžko se vám objevuje nějaká neutralita. Přitom by vám to tak zkrátilo cestu a tak by vám to pomohlo snížit ten tlak. I mi chodí u někoho, že může mít z tohle všeho vysoký tlak. Vy vlastně i plýtváte životem. I mi tam chodí, že si zapisujete do paměti, jako byste neměli možnost odpustit. Síla, co? No, ta karta té inkvizice nabízí ještě řešení problému. Budeš muset podstoupit vyčerpávající výslechy a vyslechnout si obvinění. Osud chce z tebe násilím dostat, doslova vytlačit pravdu a používá přitom inkvizitorské metody. Nejde přitom o otázku viny nebo neviny, i když to na první pohled může tak působit, ale o proces, který se tímto tlakem, je zajímavé to slovo tlak, je tady znovu, v případě nátlakem či vydíráním spouští. Právě tento proces tě posune o krok dál. To je hodně zajímavé v tom slova smyslu, že s čím kdo zachází, tím také schází. A mě teď tady chodí pod těmi kartami, že ten červen bude pro vás vlastně tou pomyslnou fackou zpět. Že to není o tom, že budete ukazovat v tom červnu na někoho,
ale v tom červnu se vám něco vrátí z té minulosti. Je to jako takový duch minulosti, který se vrací, aby vás kousnul. Aby se něco změnilo. Ale je docela dost možné, že vy budete pokračovat v jiném duchu, někde jinde, na jiné frontě. A díky tomu, že se vám to odněkud vrátí, jako fakt mi tady chodí slovo říct facka, tak se probudíte. Tak vám to se cvakne, tak vám to dojde. A uvolní se s tím obrovské množství emocí. Obrovské množství emocí. No budu vám přát, ať to přežijete. No budu se těšit příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.